den. Tak, dobrý den a děkuji za setkání, taky děkuji za pozvání. Já jsem taky moc ráda, že jste přišel. A naše téma je Jan Palach. Ano, a to z pohledu po určité době, protože všechno se vidí po určité době jinak, než v tu chvíli je to viděno. Jsou různé interpretace a tak už vlastně dneska se budeme dívat trošku do archivu zvenku i zevnitř. A my dva jsme takový pamětníci už, že jo? No, ano, já jsem o něco starší pamětník. Mě bylo tenkrát, když k téhle události Palachově došlo, 18 let. Já jsem byl po maturitě a to je taková doba, kdy si člověk tvoří názor a hledá odpověď na různé životní otázky. A řeknu popravdě, že po těch letech, vlastně 50, mě ty otázky týkající se Palacha prakticky nepřešly. Mm-hmm. Když se to stalo, díval jsem se na něj jako 18-letý kluk, bez vzdělání prakticky, že jo? A dneska se už na něho dívám z hlediska psychiatrického, jako psychiatr, z hlediska duchovního, jako kněz, a dívám se na něho taky z hlediska politického, jako občan. Takže ten pohled psychiatrický, duchovní i občanský dneska už mám nějakým způsobem ucelený, ale předpokládám, že čas může přinést ještě něco nového. To nevylučuju. No ono to vlastně není od sebe oddělitelný, že jo? On byl student filozofické fakulty, zajímala ho historie. Byl v době, kdy se tady děly takový převratný nějaký změny v zemi, kdy nejdřív byla doba takového uvolnění, kde to všichni vnímali pozitivně, pak byla okupace, že jo? Takže procházel nějakým taky hodně složitým asi vývojem, že jo? No, složitým vývojem musí procházet asi každý člověk, který se pro tohle to rozhodne. Protože ten člověk, který udělá čin, jako udělal on, se musí dívat nejenom do budoucnosti, co to přinese, jak to osloví ten národ, tu společnost, ale také musí z něčeho vycházet. Ano, jako on nestál na startovní čáře, on měl nějakou minulost. A my o té minulosti toho asi moc nevíme. To možná budete vědět vy z těch zkušeností vašeho tatínka, z jaké pocházel rodiny, jakou ta rodina měla filozofický zázemí, jak tam byly vztahy, protože ty vztahy taky hrají důležitou roli. No a pak my už vidíme tu budoucnost po tom Palachovi. Čili to komplexní hodnocení by mělo být takovou koloraturou toho jeho činům, který udělal. Čili vidět ho taky z toho hlediska jeho životní minulosti. No, tak oni to nejsou zkušenosti jenom mýho tatínka. Ono v podstatě ty informace o Palachovi jsou dnes tak jako všeobecně známý. Každý si to dneska najde na internetu, že jo? Ale teď jde o to, jak poctivě jsou všechny ty informace předávané a jestli nejsou vytržený z kontextu a jestli to je ve všech souvislostech. Protože si myslím, že třeba dnešní mladá generace, aniž bych ji chtěla nějak podceňovat, to bych si ani nemohla dovolit, ale přeci jenom má informace, které jsou už nějakým způsobem předzpracované a v té době nežily. A když jsme žili my, já jsem teda byla o 6 let mladší, já jsem byla v podstatě dítě, ale přesto, to mi bylo teda v 68 bylo 11, takže to mi 69, 12, takže už jako psychiatr víte, že už to dítě vnímá některé věci a hlavně dítě vnímá tu atmosféru, že jo? A ta atmosféra byla mimořádná. Ta byla vážně mimořádná. Já si to jako strašně moc pamatuju a myslím, že to není přenositelný. Některé věci prostě probíhají v kontextu určitý doby a doby se mění, časy se mění, že jo? A není to přenositelný do doby následující, není to
pocitově, ani a prostě historicky, není to prostě sdělitelný. A ty pocity, teď jsem se v tom trošku zase jako do toho zpátky podívala, zase se mi vybavily ty pocity a je to strašně složitý říct teďko k tomu nějaký jasný stanovisko, kritický i dneska, i pro mě to tak je. Protože jsem si vědoma toho, že v té době byla taková potřeba těch mocných, aby teda Jana Palacha označili za nějakého nesvéprávního nemocného a byla spíš taková ta snaha té tehdejší jako opozice, která byla bezmocná, celkem nic moc toho nezvládla, tak jako tvrdit, že to tak nebylo. Ale ono je to asi někde mezi tím a pokud bychom se bavili o sebevraždě, tak to my vlastně nevíme, jestli to byla sebevražda. My to vlastně nevíme, jestli to nebyl jenom takový nějaký pokus, to když pak rozebereme ještě. A že třeba tu smrt Jan Palach neočekával. Neplánovalý. Ano, čili to je sebeupálení, sebezabití, ale ne suicidium, že jo. A nakonec to teda takhle dopadlo. A na druhou stranu je fakt, že já si teda myslím, že ta smrt zbytečná byla jako každá smrt člověka. Ale ve své době měla velikou odezvu a oslovilo tom strašně moc lidí a vyvolával to v nich nějaký pocity, který dneska už by asi nikdo ani nevyvolal, si myslím, v dnešní době. Jo. Takže takhle já to mám ambivalentní. A ještě je taky důležitý, třeba i právě, jak vy jste říkal, k té historii, k té rodině, tak to si třišťak pak povíme, já vám předávám štafetu. No, podívejte se, my tady musíme vidět to z hlediska psychiatrického, jak jste to řekla, je sebezabití, je úplně něco jiného, než je sebevražda. U sebezabití ten člověk neplánuje, že zemře, ale chce něco kolem sebe vyvolat. Já se velmi často jako konziliární psychiatr u nás v nemocnici setkávám s takzvanými sebevražednými pokusy, které nejčastěji bývají takovým SOS voláním, aby to okolí reagovalo. Ano, ta 15-letá dívka, já nevím, sní 10 acylpirinu, zbytek poháže po zemi, a teď samozřejmě rodiče přijdou, vidí v posteli, zavolají doktora, a je to SOS volání, dělejte něco, protože já prožívám něco negativního. Palach svým způsobem reprezentoval ne sebe, ale reprezentoval celou společnost a jeho čin měl být taky takovým SOS voláním, dělejte něco, je tady problém. Není to problém jenom můj, je to problém celé společnosti, celého národa. Čili on určitě podle mýho názoru neměl úmysl zemřít, tak jako nemá úmysl ta 15-letá dívka, ke které přicházím na konzilium, ale je to volání o nějakou pomoc, zajímejte se o to, něco se děje. Čili já bych ho hodnotil jako člověka, kde nemůžeme mluvit o depresi. Třeba primárně, protože víme jako psychiatři, že takové ty deprese těžké, kde už jsou poruchy myšlení, což se z něj tedy možná chtěli udělat tehdejší moci páni, udělat z něj člověka nemocného. Tam nějaký zásadní poruchy myšlení z dostupných materiálů a informací nebyly. Nebyly. Ani na těch popáleninách. Ani kvalitativní, když byl vysokoškolák, ani kvantitativní, když tedy by měl nějaké deprese. Ale asi ty spolužáci nemluvili o tom, že on by byl duševně nemocný a to by jako už ti vysokoškoláci poznali. Oni se z něj tehdejší vrchnost snažili udělat buď to zaplacenýho agenta západních diverzních centrál, který si ho podplatili, ale nečekali, že to dopadne takhle, no a nebo to byl skutečně akt zoufalce,
který volá o pomoc, které se mu tehdy ovšem nemohlo dostat. Já mám trošku dojem, že on ten národ přecenil. On chtěl, aby se vzedmula nějaká vlna odporu, která se nevzedmula, protože tady byl veliký strach. A on měl menší strach z té bolesti, než měla ta společnost z té normalizace, která následovala. Takže velkou roli tady hrál strach. No, já si myslím, že to je otázka možná, nevím, jaký máte názor vy, třeba úplně nedostatečného racionálního zpracování té situace, ale možná, že to je právě i daný tou dobou, která byla jiná než teď. Dneska ty lidi daleko víc vědí, prostě to tak je. I nevědí. I nevědí. Ale prostě to si nikdo neumí představit. Já teď udělám takový přeskok třeba do druhé světové války. Dneska si nikdo neumí představit, že ti vojáci a v Londýně, že neměli mobil, že se dorozumívali vysílačkama, že prostě to si dneska to je nepředstavitelný už pro lidi, že telegraf, že jo, a to. A já ještě pamatuju, když jsme neměli telefon, že jo, když přišla teprve televize a ta. A vlastně ten Palach byl v téhletý době a byl prostě v takových určitých souvislostech, které si dneska už ti lidé ani neumějí představit a hodnotí to z pohledu dnešní doby. Jo? To takhle tohle to mi nějak jako schází. A já si myslím, že on byl v určitý nějaký etapě vývoje společnosti a byl tím jako hodně formován, že jo, a že prožil nějaký velký zklamání, který jsme prožívali tenkrát jako všichni, i když já jako dítě možná menší než ti lidé dospělí, spíš jsem respektovala ty názory těch dospělých, ale stejně jsem to taky prožívala a cítila. A pak si taky myslím, že to v kontextu té rodiny to bylo, že on nepocházel žádný majetný rodiny, že jo, jeho tatínek byl cukrář, pak mu tu živnost vzali, že jo, maminka byla určitě taková hodná, skromná žena. To, co se třeba dneska nepřenáší do té dnešní doby, že on vlastně ve své době, a já to teďko nesoudím, jo, ve své době byl funkcionář Svazu mládeže, že jo, on, jeho maminka vstoupila do strany, přestože oni byli v evangelíci, tak vstoupila do strany kvůli svým synům, že jo, aby mohli studovat, protože to bylo složitý, což rodiče prostě dělali to vždycky, výborný je film na tohle Sedm statečných, dělají to dnes, ani si to připouštějí, riskujou dneska lidi možná daleko míň, než riskovali tehdy. Ale existovalo určitý takový nějaký jako povědomí, že to jde a ten socialismus lidskou tváří a ty komunisti to mysleli nějak jinak, že jo. Taky mně připadá strašně důležitý k tomu říct, že vy jste se narodil ještě dřív po válce, já taky docela 58, to není zas tak dlouho, když to srovnám rok 89, a už to tady 30 let běží a nic se nemění, ale tak to byla poměrně krátká doba a vlastně všichni ti naši příbuzní, někteří zažili dvě války, dneska si to nikdo neumí představit, tak oni si asi mysleli, vy to budete asi vědět líp, že teď už nebude žádná válka a teď už to bude všecko dobrý. A teď už bude všechno jenom lepší. A ty lidi třeba některým věcem opravdu věřili, ale neměli srovnání, neměli k tomu dostatek informací, nemohli to nějak tak jako posoudit s nadhledem, jo? Až s odstupem času vždycky, že jo, po bitvě každý generál. Pak to třeba přehodnocovali ty postoje, pak si třeba říkali, a tohle bylo špatně, a 50. léta, fuj, a takovýhle, jako to bylo vošklivý, jaslánský, že jo, a teď vím, že mi to rodiče vyprávěli. Můj dědeček, ten byl v 50. letech vyslíchaný a potom v roce 68 zemřel v listopadu, protože to neustál, protože zemřel na 6. infarkt. Jo, a to jsou takové věci, jako
vlastně jeho švagr, můj strýc, bratr mojí babičky, ten patřil do té londýnské skupiny Emil Strangmiller a byl ho jednou z hlavních postav v operace Anthropoid. A tihle lidi tenkrát jako byli velmi skromní, jako nechodili na žádný náměstí, bylo to přitom váleční hrdinové, opravdoví váleční hrdinové a přáli si, aby prostě to tady jako už nějak se, aby se ta válka nikdy nestala. A dneska ty lidi pořád jako furt se někde bojuje a furt si je připomínaná druhá světová válka daleko víc, než my, když jsme byli malí. Protože ty lidi si přáli na to zapomenout, už nechtěli ty hrůzy prožívat. Ale přece jenom tady byl jakási setrvačnost. Ona, každá událost má určitou dobu setrvačnosti. Nekončí ve vědomí lidí tím, když skončí. Že? Ano, to samozřejmě. Čili když byl 45. rok, takže to neskončila ta válka. Skončila sice válka na frontách, ale ta válka, ty boje a všechno, co s tím bylo spojené, ještě zůstávalo v těch lidech po určitou dobu. U některých lidí to trvá krátkou dobu, jako by to vyprchá z nich. U některých lidí se to táhne dlouho. A to je to, o čem já jsem se tady právě zmiňoval, že ten Palach taky procházel z nějaké rodiny, která ho ovlivňovala, ano, v nějakých hodnotách, že vycházel z nějakého zázemí, které ho formovalo. Protože u těchto případů musíme rozlišovat dvě slova. Formace a informace. Tam je ten rozdíl těch dvou písmen. Ano. Čili on byl nějak informován o té době, která byla a kterou prožili ty jeho rodiče, ať už to byla válka, nebo to byly ty 50. leta. Ale on byl také formován něčím a vlastně ta formace a informace byly, když on ten skutek udělal, tak byly v něm a on z nich vlastně také vycházel. Že? A potom další věc, kterou musíme do toho zavzít, jsou emoce. Že? Nebo afekty. Jo? Prostě takové hnutí mysli. Že svým způsobem, jestliže on se obětoval, tak se k němu zlíží jako k mučedníkovi. Mm-hmm. Ale víte, sebevrah pohrdá životem. Mučedník pohrdá smrtí. Mm-hmm. Čili on mohl předpokládat, že buď bude zohyzděný, postižený, buď z něj bude dosmrtný invalida, ale nebo i zemře. A jestliže byl mučedník, tak je to, co jsem řekl, on mohl být vlastně tím, kdo tou smrtí pohrdá, i kdyby přišla. Mm. A dále se říká, že smrtí mučedníka jeho názor začíná, smrtí tyrana jeho názor končí. Jo? Takže on zemřel a jeho názor v té společnosti stejně pokračoval, i když se o něm nemluvilo, protože přišla spousta věcí, které to zahladily. Že jo? Někdo začal o jeho skutku pochybovat, někdo stále ho měl, vím o jedné rodině, která ho měla doma na fotografii a brali ho skutečně jako svědce. No, jiní to brali jako bláznovství, že jo? My se na to můžeme dívat z toho hlediska psychiatrického, psychologického. 20 let není mnoho. Co to je? Že jo? To je strašně krátká doba. Takže víte, ta mnohovrstevnost. Já vidím Palacha jako mnohovrstevného člověka. Řekl bych, ta jeho skutek i osobnost byly buď to zkratkovitě jednoduché, a nebo velmi stratifikovaně hluboké. To si nedovedu teď vysvětlit, protože to věděl on. To věděl jenom on, že? To věděl jenom on, no. A to je právě to, i ta moje ambivalence k tomu, protože já si uvědomuji, jak to bylo tehdy v té době vnímáno a jak bylo důležité to takhle vnímat. Ale s postupem času a stářím a s přibývajícími korektivními zkušenostmi
si uvědomuju k tomu další a další věci. Tam k té rodině, jak jste se zmínil, tak tam třeba možná není úplně od věci říct, že maminka byla polské národnosti, rozená kostomlacká. A tam byl třeba rozdíl, která maminka, která se určitě obětovala, tam určitě byla strašně hodná, tak a byla to určitě taková hodně skromná rodina. Tatínek, tak jako ve všech informacích o té rodině je, že se strašně zajímal o historii a že v tom vychovával prostě Jana, že jo, k české historii a k těm hlavním postavám české historie a to jako to Jana hodně zajímalo, takže on byl takhle formován a otce si nesmírně vážil a brzo mu zemřel, což byla pro něj taky rána, že jo, že přišel o otce, ale třeba Jan byl na nějakých brigádách tenkrát v Sovětském svazu a tenkrát to ty lidi vnímali pozitivně, že jo? Hodně. Mnoho lidí to tak vnímalo, protože prostě to, ta doba byla prostě jiná. Nedá se to, není to sdělitelný. Ale zase maminka jako Polka nějak zase k těm Rusům nějak inklinovala. A přestože maminka, tak to byla taková doména toho Jana, že on si k ní, on měl Rusy rád a našel si k ním vztah a v podstatě ho samozřejmě nesmírně muselo zranit, že sem nakonec ty Sověti přišli nás okupovat, že jo, protože do té doby pro něho to byli naši osvoboditele. Že jo, tak to je takovej zlom asi v jeho životě. A zklamání. Jeli, pokud je mladý člověk zklamaný, tak to nese těžce, než když je zklamaný člověk středního věku, ten má na to sílu. Potom se stává stářím zase člověk v tomhletom směru zranitelnosti dítětem, takže on musel tímhletím být zklamán. Ale určitě on uměl rozlišit dvě věci. On uměl rozlišit Rusko od sovětismu. Jo, tak jako musíme rozlišovat Německo od fašismu. Čili jedna věc je ten národ. Já mám veliké zalíbení v pravoslavné kultuře, v pravoslaví, vůbec v té ruské historii, ano. Protože ten ruský národ má zvláštní duši, že jo? A to umění ruský, ano, ať už určitě, je to hudební, nebo jakýkoliv jiný, prostě všichni to jsou velikáni, známe to. A bylo by špatně říkat, to je ruský, tak ať jdou pryč. Ale ten národ vlastně byl zneužit k jiným účelům, než byla jeho duše. Stejně tak to bylo s Německem, když přece filozofů německých, to byla líheň filozofů Německo. Že jo? A tak je tady otázka, proč tento národ, který měl tak krásné myslící filozofy, dovedl naletět tomu Hitlerovi. Že jo, tak jako tam dovedli naletět tomu Leninovi a Stalinovi. Čili vidíte, to je ta manipulace. To je manipulace. A on se daleko lépe manipuluje dav než jedinec. No jasně. Jo? Čili oni tenkrát byla taková, ten strach, ty moci páni v tom roce upálení Palacha, oni měli obavy, aby ten dav nebyl manipulován. Jo? Což tím činem, ano, tam vyvolán a teďkom někdo se toho tady chytne a začne to manipulovat. Ono to vyvolávalo takový špatný svědomí. Jako. No, já bych nebo myslel, ne špatný svědomí. Oni ho totiž neměli. Oni ho neměli, ano, právě to ano, jsem já, řekla špatně. Ano, já jsem jednou se ptal jednoho mýho pacienta, říkal jsem mu, a co vám říká svědomí? A on říkal, to mám čistý. Já jsem říkal, vážně, potom lepším říkal, já ho mám čistý, já jsem ještě v životě nepoužil. Jo? To je hezký teda. Čili oni neměli svědomí, oni měli obavy.
Obavy, a ano, oni vycházeli a nechali a pod těma obavama. Aby to nepřerostlo. Tady byly dva strachy. Tady byl strach národa z té normalizace z těch tanků a z té politiky a současně strach těch mocipánů zase z toho davu, čili ten Palach stál uprostřed a byl v skutku hořící pochodní nejenom v té době, kdy se to stalo, ale on ještě hořel v tom národě nějakou dobu, ano. Než čas a názory, propaganda toho Palacha a jeho skutek prostě zahladili a zašlapali. A mě to potom mrzelo, když v těch koncem 80. let k tomu spousta mých spolužáků a mladých lidí k tomu jeho činu byla naprosto lhostejná. Někteří dokonce si z toho dělali posměšky, že jo, že no a co, teď tamhle v Asii se, že jo, ty buddhisti se taky upalujou, no tak to, no a, teď, to... a byl druhý v pořadí zajíc, že jo, další, no a možná tam na tom pořadníku bylo víc, jo. 26 no, jich bylo no. Pak ještě. Ještě 26, jo. Ale jenom tři byly takový, jako, že to bylo takový opravdu myšlený protirežimně, prokázatelně, že to takhle jako plánovali. Ten zajíc vlastně se upálil, když se zdálo, že ten Palach není vyslyšen, že jo, takhle to nějak bylo. Ale oni to byli mladí, že jo, tak oni to jako chtěli ráz na ráz, ale já nechci mluvit o takovýhle, nazvu to teda teďko obětí. Oni to určitě tak vnímali jako sebeoběť. Třeba teď trošku to přeskočím, vrátím se k té holčičce, o které jste mluvil, tak tam je to asi trošku jinak, že ona jde o jí samotnou, nešlo jí o nějaký nejde jí o nějaký společenský změny. Je to podobný, ale potřebuje, aby jí někdo poslouchal, to SOS, jak jste říkal, a aby ty rodiče se jí věnovali, aby to... A ten Palach to mělo takový jako přesah, že to nebylo osobní, ale že to byl vzkaz pro ty, jak jste říkal, pro tu společnost. Takže to nebylo pro rodiče, myslím, jo. Že teda mamince spíš tím... Nebylo v tom sobectví, jo, no. Asi z jeho strany. Ale ne, to... ne, jako neprospěl teda mamince. No, to je, asi tomu ne. Tomu jsem chtěl právě taky dojít, že asi taky myslel na tohleto. Jestli na to jo? Myslel. Asi na to myslel, no. Asi si řekl, podívej se, že jo, a nebo si řekl, nevím, co si řekl, ale asi možná si řekl, že jo, ta matka by mi to možná schválila, i když jí to bude bolet. I s tím jsem se setkal, že někdy... Jako v Čapkovi, jdi synu, jak říká jdi ta synu matka. Na konci poslední věta, že matky. Takže, kdož ví, my teď tady můžeme rozvíjet teorie a ona, ta skutečnost, nám může úplně unikat, jak to bylo v realitě. A my jsme takový ty psychiatři, který vlastně nevíme nikdy nic. No, ano. No, a nebo se říká, že chirurg málo ví a hodně dělá, internista nic nedělá, ten neoperuje, ale zase hodně ví. No a psychiatr ten dělá, protože i ví. Takže to zase říkám jako opak toho, co jste řekla vy. To si může každý odborník na svůj obor přenést. Ale my jsme trošku zatížení tou psychiatrii tady, protože se věnujeme té anamnéze. Víte, politik se chopí skutku, historik se chopí skutku a co to přináší do současnosti, kdežto psychiatr se chápe i té anamnézy. Kdo byla matka, kdo byl otec, jaké bylo prostředí. Ale a jestli... z té anamnéze je to ale nutný, aby se lépe viděla ta současnost. To RAOA, rodinná anamnéza, osobní anamnéza, a teď je NO, nynější onemocnění. Ale jestli z té anamnézy víme taky vždycky dost. Protože já se bojím, že ten Palach je i hodnocený, to nejsou zase tak složitý věci říct, že maminka
tatínek, bratr, že jo, vše taty, jo, zájem o historii, citlivej, vnímavej, no, veselej. To není zas tak mnoho. A pak přišly ty zlomové věci, že jo, a on na to nějak reagoval a na rozdíl asi od té holčičky to poněkud víc promýšlel a nebyl to asi žádnej zkrat. No, ano, to jsou asi vlastně, ne, teda, což u té holčičky možná byl. Ale my nikdy nevíme, co, jaký ty lidi mají vývoj třeba celoživotní, jo, jo, to vlastně nikdy nevíme, protože zvlášť lidi s vysokou inteligencí a dobrým sociálním cítěním, že to nejsou ti psychopaté, který nemají to svědomí, jako vždycky říkám pacientům, když to nechápou, že někdo nemá svědomí, jak může mít to svědomí, jak to musíte si představit, jako když nemá nohu. A nemá tam ani tu fantomovou bolest. Ano. Ty disociální psychopati, že jo, tam je absence toho svědomí, ale ten, kdo ho má, a nebo ho má dokonce hypertrofovaný to svědomí, tak takovýhle člověka nemůže pochopit. No, samozřejmě. No. A oni, a já si myslím, že tyhle ty lidi, kteří jsou nadprůměrně inteligentní, sociálně zdatní, vnímaví, citliví, takže dokážou i pro to okolí působit jako naprosto věcně, racionálně, nikoho tím třeba nezatěžujou, těma svýma myšlenkama. A vlastně to ale nikdy nemůžeme vědět, že jo? Jak dlouho to trvá. To nemůžeme nikdy vědět. A ještě jednu věc nemůžeme vědět, a já jsem se, jak se říká lidově, několikrát spálil. Když jsem vyšetřoval nějakého mladého člověka, tak jsem si říkal, tenhle musel být ze šíleně špatné rodiny. Jo, tam byla ty disharmonie ve všem. A nakonec, když jsem se podíval do té jeho rodiny anamnezy, tak to byla velmi kvalitní rodina. Mm. A on jakoby do ní nepatřil. Mm-hmm. Jo. Takže se třeba říká, že profesor Thomayer, po kterém je pojmenovaná Thomayerova nemocnice, pocházel z míst od Trhanova, že jo, a ze selského prostředí, že by nikdo prostě nepředpokládal anamnesticky, že se z ní stane tak veliký lékařský eso, jako se z ní stalo, ale on vyšel z prostředí, kde se to nečekalo. A přesně tak to může být naopak, že jo, nějaký zvrhlík pochází z velmi vzdělané rodiny, čili to jsou vždycky ty otázky, které mohou překvapit. A o to je to horší, že ti lidé potom nejsou schopni pochopit ten čin. Byla by otázka, kdyby dneska žila Palachová matka, ten brat to tuším žije. Já myslím, že ano. Jiří se jmenuje Jiří snad. Jak by se na to dívala dneska? V každém případě by to bolelo. O tom nepochybujeme. Ale to hodnocení by bylo zajímavé u té Palachovy matky. Jak by to viděla dneska právě už po listopadu? No, ona tenkrát se přeci nějak, a ještě nějaký další lidi, že jo, Škutina, Kohout, kdo to ještě byl, Zátopek, že jo, se soudili s tehdejším, teď se nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, prostě s tehdejším nějakým mocným politikem, tak vlastně a tu žalobu podala i matka, protože ochraňovala toho svého syna. Tenkrát jí měla zastupovat paní Dagmar Burešová. No. A tak, tak, že za toho syna jako bojovala, i když už vlastně prodělala tuhletu strašnou ztrátu a chtěla zachovat čestí památky, že jo, toho svýho syna, což je pochopitelný, že jo. No. Jak teď vypadá s jeho hrobem? Protože dřív se tam nesmělo vůbec jít, že jo, za sociální mobil. Na to bylo i různý básně. On je na Olšanech. Já jsem teda na Olšanech už dlouho nebyla, ale když jsem bydlela na Flóře, tak jsem tam kolem chodila ještě se svým malým synem, ale vím, že nejdřív byl pohřbený na Olšanech, pak byl odvezený zpopelněný bez vědomí ty rodiny, odvezený do Všetat a pak tam byl zase vrácený. A je i na to nějaká báseň, jak lidi chodili k tomu hrobu, i když
I když už tam nebyl. I když už tam nebyl, ano. No, málo platný, v té době prostě něco symbolizoval. A je to hrozně těžký třeba tí starší generaci to nějakým způsobem vyvracet. Asi je to dobrý respektovat. Jak už jste tady několikrát řekla, zkušenost je nepřenosná. Zkušenost je nepřenosná. No. Ale přesto si myslím, že mu bylo jenom 20 let. Já si opravdu podle toho, víme toho strašně málo, podle dostupných informací se nechoval jako duševně nemocný člověk. To asi ne. A asi by si toho opravdu asi někdo, alespoň někdo všimnul. Jestli to bylo takhle úplně správně, možná, že kdyby to Jan Palach viděl dnes, tu skepsi a takový ten dnešní svět úplně jiný, tak možná... Kdo ví, zase by byl starší, že jo, zase by měl jiný zkušenosti, zase by měl jiný vidění světa, měl by děti, což mění tu emocionalitu. Ale teď jde o to, jak ho vlastně nazvat, toho člověka. Jo? Snílek? Ano, to mě napadlo právě. Snílek mě napadlo. Mučedník, provokatér, falešná oběť. Víte, my bychom pro něj našli tolik jmen. Každý ho vidí jinak. Já jsem tedy teď vyjmenoval to, jak ho vidí různí lidé z různých pohledů. Jo? Zbytečná oběť, že blázen a tak dále, což zase teď slyším o těch starých komunistů, když měno teďkom to výročí, no tak to se takhle vyjadřovali, no a čemu to bylo, že jo, a stejně. Ale já si myslím, že to bylo, víte. Ono, co, že bylo jako? No, že to jako k něčemu, že to bylo, že on vlastně ukázal, že ten národ, který reprezentoval, není lhostejnej k tomu, co se tady děje, víte. Bez toho činu by to nenastalo asi takový ohlas v tu dobu. No, ale uvědomme si jedno. Když už jsme u té historie, u Palacha, komunismus začal klekat na kolena rokem 68. Protože to, co udělali Sověti, že sem vstoupili, tak o co udělala to francouzská komunistická strana, která byla nejsilnější v Evropě? On byl ten Palach taky ve Francii nějak v říjnu. O co udělala to italská komunistická strana, která byla druhá nejsilnější politicky komunistická strana v Evropě, ano. Tak ty se o to... Tady Moskva ztratila spojence. Kromě toho se v Moskvě konaly takzvané světové dny komunistických a dělnických stran, kde se sjížděly z celého světa ty buňky komunistické, které měly Sověti po celém světě. Od 68. roku tohleto přestalo existovat. Čili víte, já si myslím, že i on měl podíl na pohledu ciziny na celou situaci. Pokud by nepřines nic pozitivního Palach, tak je to, že ukázal světu, helejte se, není to tady v pořádku, nesměřte se s tím. A ta Evropa na to reagovala na to dost silně a od té doby jsem viděl, že je jakási paralýza toho komunismu. Oni se občas nadechli, pak šli dolů, ale od toho 68. roku to šlo skutečně s nima dolů. A ještě v té Itálii to bylo ještě složitější, že tam byly takový ty pravicově orientovaní ho brali jako bojovníka proti komunismu. Jo, takže to bylo ještě takhle to bylo ještě. Ale jako... on se dá jak využít, ano. Tak zneužít, ale ano. To je u každého takového činu. Ale takže to vyvolalo nějaký polemiky zase další, že jo, ještě jiný, ale jinýho druhu. Ale to i dneska druhu. Tuším, že jo, je tam nějaká ta strana, nevím, která si ho bere jako vzor. Tak Pácha. Teď úplně aktuálně to teda nevím. Já myslím, že nějaká strana italská si bere Palacha jako vzor, jeden z jejich světců. No právě, ale to už právě bylo už tenkrát taky nějak. No a
tam to začínalo, že jo? Pokud to nějak nepletu. Ale jinak bych ještě řekla k tomu činu, což taky asi by nemělo zapadnout, že tenkrát skutečně, protože jsou různý kulturní zvyklosti, že jo, jak jsme se bavíme o těch muslimských mniších a tibetských mniších a harakiri japonský a já nevím co, všechno, tak v té kultuře jsou prostě jiné zvyklosti a v každé kultuře a jsou, mají třeba strašně dlouhodobé tradice a není to morálně nějak jako posouzený jako špatně. V tom křesťanství to máme jinak, takže teď najednou to bylo vlastně, Jan byl vlastně křesťan, že jo, evangelík a najednou takhle, proto říkám, že asi možná byl takovou, měl horkou hlavu, i když to promýšlel a v tom kontextu té doby, ale že to třeba jako úplně jako zemřít, že nechtěl, ale nevím, to samozřejmě je spekulace, ale my zase do těch jiných kultur taky nevidíme, že jo, proč, co je k tomu vede, jsou to prostě tradice, které si neumíme představit, ale v té době, po tom roce 68-9 od tohohle činu Jana Palacha přibylo neobvykle těch sebevražd upálením, přičem to už jsme teda jako říkali, a to bylo takový neobvyklý jev, který se tady v těchto končinách nikdy předtím neodehrával v takové míře. A to tenkrát se jako opravdu dělo. A tak si myslím, že v dnešní době při vší úctě k Janu Palachovi, k jeho rodině, k jeho mamince, bratrovi, k té době, která byla jiná, kterou si dneska už zase neumíme představit zpětně tolik, tak by to neměl být čin hodný následování. A je možný, že to i ten Palach taky sdělil, že by to už nikdo neměl po něm zopakovat. Ale to taky nevíme přesně. On to nějak měl reprodukovat, nějaký jeho spolužák, co tam s ním mluvil v té nemocnici, ale už špatně mluvil. Ale tak to prostě nevíme. Ale je to možný, že prostě i on vlastně komunikoval i v tomhletom stavu. Tak jako věcně, racionálně zajímal se o věci kolem sebe, o noviny a tak dále a tak dále. O tom, co se děje. Takže to i to by teda jako o tom, na to je spoustu důkazů, že jo? Takže to by asi nesvědčilo pro nějakou vyloženě jako chorýho člověka, že jo, to duševně. Ale mám takový špatný pocit, že se to přenáší i do té dnešní doby jako vytrženě z kontextu ten čin a že dnešní doba je zase jiná, narůstá spoustu všelijakých agresivity, agresivita narůstá, že jo, ty děti jsou v tom vychovávaný, v té agresivitě, což se mi teda fakt jako strašně nelíbí a myslím, že na to psychiatři upozorňují už hrozně moc let, že tohle v pořádku není. Někdy si říkám, kde jsou všichni dětští psychologové a dětští psychiatři, že prostě jako je to prostě tak a taky samozřejmě drogová problematika, návykové látky a tak dále. To všechno přispívá potom k takovýmhle činům, pochopitelně. A když potom to vypadá jako nějaký heroický čin, tak potom nevyzrálý adolescent, že jo, k tomuhle činu může i přistoupit z různých důvodů, že jo, z různých důvodů. Jo, takže myslím si, že by se mělo hodně zdůrazňovat, že ten Palach pravděpodobně nechtěl, aby to bylo následované. No, když už ho tady rozebíráme z hlediska dějepisného, psychiatrického, tedy ta celková ta anamneza se nám tady skládá jako pucle do mozaiky, tak by ještě bylo dobrý podívat se na něj z jiného pohledu. Neměl Palach v někom vzor?
To je otázka, kterou bych si taky položil. Víte, on byl evangelík a oni mají velmi blízko k Husovi. A možná tak nějak v podvědomí toho mladého muže bylo, že ta Husova smrt, zapravdu. Ta Husova smrt vlastně tady přinesla do toho národ. Ten národ reagoval úplně jinak na smrt Husovu než Palachovu. Jo? Protože tady vzniklo, jak se tomu dřív říkal za socialismu, husické revoluční hnutí. Jo? Tady vzniklo něco novýho. Že? Tady vznikl jakýsi odpor, který vyprodukoval jiný myšlenkový svět. Takže si možná taky někde v podvědomí řekl, hele, já byl to Čech, ten Hus, že? Byl to poctivý chlap, byl to vzdělaný muž, byl to čestný člověk a udělal tuhle tu věc. Mělo to odezvu, možná i to moje bude mít odezvu. No, ale toť otázka, jestli vzor měl nebo neměl, ale... No, ale je ten zásadní rozdíl, že jo, že se pak Palach jako Palach upálil sám. Sám, když to ten byl upálen, ten jo, byl ale... Upálen. To ale je docela... To je rozdíl, to je rozdíl, ale východisko, ten efekt mohl být stejný. No, rozumím. On bývá srovnávaný, že jo, zase. No a tohle to víte, že tam potom vznikl ten počet těch sebevražd utrpením Levia Wertera, že jo? Když přece to přineslo taky takovou vlnu sebevražednou v tom Německu, když tahle knížka vyšla. To je, ale ještě jedno, já si vzpomínám na svaté pověsti papeže Jana Pavla II., který tu dnešní dobu označil jako kultura smrti. A to, co jste tady říkala, je vlastně, ať už jdeme od početí lidského života až po eutanázii, všechno, co se děje mezi tím. Já jsem dětský psychiatr. Vy jste dětský psychiatr? Ano, já jsem dětský psychiatr. Když jste tady říkala, a kde jsou dětský psychiatr? Tady je. Tak se chtěl říct, jeden se tím proti vám. Já dělám obojí, já to mám od kolebky až po hrob, jo, tu psychiatrii. A jsem soudní znalec v té dětské psychiatrii. Takže já se s tímhletím setkávám. Já jsem dřív dělal, já nevím, jeden posudek za 2 měsíce, dneska dělám jeden posudek za týden. Ono to všechno narůstá, že to negativní, prostě no, narůstá. Ať jsou to drogy, šikana, no. Že jo, sebevražednost, ta je u nás velmi. Jo, čili ať se podíváme, já vím, že to souvisí, ono všechno souvisí se všem. Ano. I ta Palachova smrt tenkrát, i ta situace a myšlení dnes, i když si to neumíme, není tam cesta přímá, může tam být klikata, ale uvědomme si jedno. Jestliže v Kuvajtu zdraží ropu, tak u nás ve vsi pekar zdraží rohlíky, protože se mu to musí promítnout, ty náklady do té výroby. Ano. A od naší vesnice, kde bydlím, až po ten Kuvajt je hodně daleko. A teď si vezmeme, jak je to v rodinách, kdy ty vazby tam jsou o to intenzivnější, protože jsou na krátko a ne na vzdálenost. A U nás se rozvírají dneska nůžky. My jsme na jedné straně velice technicky vyspělí, ale na druhé straně si přestáváme rozumět. Já to přirovnávám k babylonské věži. Nemyslel jste to jakože ekonomické nůžky, ale ty se taky rozvírají. Technické, ale ekonomické. No to ekonomické s tím technickým jde ruku v ruce, to taky souvisí. Já to přirovnávám k babylonské věži. Tehdy měli techniku v jejich době takovou, že mohli postavit vysokou věž, a když byli úplně nahoře, tak se tam přestali rozumět. To bylo to zmatení jazyku. A mě ta dnešní doba tohle to připomíná. No, zmatení jazyku, ano. No, že to my mě tady, teda strašně. My tady máme techniku, že vybudujeme ještě větší věž, než byla v Babylonu, ale tam nahoře si přestáváme rozumět. A pravdu v tomhle měl filozof Heidegger, který říkal, že současná doba překonala všechny vzdálenosti, ale nevytvořila žádnou blízkost. Čili otec, který sedí v obejváku, ví, co se děje, když se dívá na televizi, co se děje v Tararingapatamu na druhém konci světa, ale neví, co se děje v duši jeho dítěte ve vedlejším pokoji.
Mm-hmm. Jo? Čili překonala vzdálenosti, ale nevytvořila blízkost. A teď přijďte se vzorem. A teď ještě bych toho Palacha vzal. Otázka, měl on vzor? Nevíme. Může být Palach vzorem? Souhlasím s váma, že v tom, co konal, ne. Protože by, kdyby žil, že jo, měl děti, rodinu, pracoval, tvořil, vedl, vychovával a tak dále. To těžko tady můžeme tohleto vážit. Nevím, jestli by se ho dneska nějaký mladý člověk vzal jako vzor, když je nespokojený s politickou situací, která tady je, a že by se na tom staromáku dneska tam se přišel zapálit, to si myslím, že asi ne. Která se ještě mění každý týden. Ano, jak situace na frontě, že se mění každou hodinu, takže zase a nikdo tomu nemůže už ani rozumět. No to už je to zmatení jazyku. To je to zmatení jazyku, ano. A teď, že jo, vzor. On by měl být ctěn, uznáván, neměl by být pomlouván, dehonestován, dávat mu záporná znaměnka. Měl by vidět být právě v kontextu doby. Já si myslím, že Palachov čin dneska by měl být vzorem vidět věci v kontextu doby. Ano. A to si myslím, že se nezdůrazňuje. A to se nezdůrazňuje. Ano. To je ono, jo? V té době bylo takové myšlení, byla taková situace, byly takové okolnosti a ten Palach tam vlastně odpovídal té situaci. Dneska už ne. Dneska to mají tak, jako že Jan Palach. Ano. Ano, Palachovo náměstí Jan Palach. A teď se ještě zeptejte, kdo to byl. To by bylo taky zajímavý zeptat se hlavně středoškoláků. Jo? Já jsem si jednou dělal takovou anketu, kdo to byl Cyrila Metoděj na jedné střední škole u nás v Pelřimově. No to bylo všechno možné, jenom ne ti, kteří nám přinesli písmo a víru. Jo, to byli hvězdáři, léčitele, všechno možný. Víte, a tohle to mě taky bolí, že ten národ a vlastně ty mladí lidi nemají zájem o to, co bylo. Možná teď jste řekl docela důležitou věc, protože vlastně my tady furt říkáme národ. A ono to zase tak úplně není. My už jsme takový, jako, nechci říct přímo multikulturní, ale jako, že bychom byli jako národ. Všechno, co je negativní, tak se řekne Češi. Jo? Náš národ je takovejhle a makovej a závistivej. No, tak používejme raději náš, že jsme sjednocení Evropané. No a zase si myslím právě, že to byl ten rozdíl v tom historickém kontextu, že ten Palach byl takovej národní, takovej národovec, takovej pro tu českou historii, ano, pro tu rodinu českou. Ne, že prostě tamhle někam na ostrově bude mít děti a nebude se s nimi rozumět. To on chtěl být tady, v této zemi. Chtěl, aby pro ní něco udělat. Chtěl pro ní něco on udělat. Byl národovec, což ano. Už je dneska jméno, který někdo může prohlašovat. Nebylo to evropanský. Za nadávku, to nebylo evropanský, to nebyl žádný sjednocený. On byl Čech, on byl křesťan, on byl vysokoškolák, že jo? Tohle to všechno byl on. A snad by mohl být vzorem ještě jako obhájce národních zájmů, jako obhájce. No a ty tady teďko mu nikdo moc nehájí. Ne. Nemusí se upalovat. Pardon, za ten smích, ano, jako, jenom to není legrace. Zazářili. Stačí zazářit, přinést něco nového, přinést světlo do té šedivé a temné doby, která momentálně v tuhle tu dobu tady je, přinést něco takového, aniž bych hořel navenek, hořet uvnitř. Ano. Jo, to je hezký. To je hezký. Chcete nalejt? Tak jo. Mě taky vyschlo. No, já nechci, nechci to přenášet i na vás, aby jsme působili jako takový ty, jak se říká, že mladí si myslí, že s nima přichází lepší svět a staří si myslí, že s nima ten lepší svět odchází. Tomuhle já se jako opravdu strašně bráním. Přesto si myslím, že teda
ty hodnoty, ten hodnotový systém je nějaký takový nějaký zvláštní. Co si myslíte? Ano. Já mohu srovnávat, což je taková moje obliba. Když jsem začínal před 45 lety, když jsem před 45 lety začínal dělat psychiatrii a viděl a hodnotil bych tu situaci duševního zdraví lidu tenkrát a dneska, tak nemáme více schizofrenii, to se asi drží to číslo pořád stejně. Taky máme na schizofrenii dobrý léky. No taky právě, jo, ta neuroleptika jsou výborná. Schizofrenii často nikdo ani nepozná. No a nejsou trvale někde umístněni, že jo? No. Žijou, pracují, mají rodiny. Je více depresí, to ano, je více neuroz, to ano, ale co já vidím u těch dětí, tak já mám stále mladší a mladší ročníky. Hmm. Protože rodiny jsou v krizi. Mm-hmm, to je pravda. Hodnotový svět je zmatený. Ano. Za co jsme se dřív styděli, tak tím se dneska chlubíme. Ano. A za to, že jsme se dřív chlubili, abychom se za to dneska styděli, čili tak se to nějak otočilo. A tohle to všechno je veliký chaos. A ano. Víte, chaos je to, co vždycky přivádí lidi do neklidu, když je ten chaos venku. No, a druhá věc je, když se na to podívám jako dětský psychiatr a znejistuje ho. A ten člověk potom jedná chaoticky, nepromyšleně. Což bychom zase nemohli říct, když už jsme u toho Palacha, stále se k němu můžeme vracet, že ta doba byla silně chaotická. Jo, tenkrát opravdu to byl obrovský chaos v tom národě i v Evropě. Vůbec celý ty 60. ten 68. rok nebyl jenom záležitostí českou, on byl záležitostí evropskou, že jo. To byly ty studentské bouře ve Francii, to byla ta sexuální revoluce, která vrcholila a tohle to všechno. Čili tady byl hodnotový zmatek. A teď máme sexuální biznis. Ano. Jak říkal, Freud, že jo, neuróza, že jo, protože sexuální frustrace, dnes je zase hodnotová frustrace, vždycky je nějaká frustrace. Logoterapie, existenciální analýza jsou přeci jenom přesahujou víc než psychoanalýza Freuda, že jo. A zahrnujou jako víc věcí. Ano. A to široké pojetí těch věcí. No a ten chaos, který je zase, já to vidím u těch rodičů, víte? Pan profesor Fischer, což byl profesor dětské psychiatrie, vlastně zakladatel české školy pedopsychiatrické, tak on tam říkal, dítě je obrazem rodiny, a to po stránce genetické, výchovné, názorové, posta a tak dále. Čili zkoumejte dítě, ale také vyšetřujte rodinu. A já mám jednu zkušenost. Dítě, kterému se vemou mantinely, tak začne být chaotický, začne zlobit. Oni pak přijdou, že má ADHD, žádný ADHD nemá, on je nevychovaný, protože nemá žádný mantinely. A dostane na to potvrzení. A nemusí na sobě pracovat. A dostane dobrou známku i bez práce. Ano, on za to může, protože dneska se uvažuje o tom, že nevěra bude sexuální promiskuita, bude jako diagnóza. No a ADHD máme už my dospělí, taky se dodatečně zjišťuje. Zjišťuje, že už to mají dospělí. Špatně se soustředím, tak... A už neexistuje lenost, ale prokrastinace. Jo, prokrastinace. No, takže já už nejsem líný. To mi teda hrozně nemocný. Pomáhá. Já mám prokrastinovaných věcí. Já taky, protože je toho moc. To je báječný. No a když to dítě má ty mantinely, tak ono neví, odkud kam, že? A to máte jako řeku. Jako řeka, když má břehy, tak zavodňuje, vyrábí elektrický proud, že ho naplňuje rybník. A když dáte pryč břehy... Volná výchova. No, a to je ta volná výchova. A já myslím, že při té volné výchově
nikdo by neudělal hrdinský čin. Asi ne. Z těch dětí. Určitě ne. Hrdinský čin se dělá tam, kde jsou normy. Jo? A jakmile ten člověk cítí, že ta norma je znásilněná, tak jako Palach to mohl cítit, že ta norma toho národa je znásilněná tou invazí, tak mu to nebylo jedno, k tomu nebylo no stejné. Tak to je. Jsme to teda vzali ze široka. Ze široka, tak se má. Možná bychom ještě našli nějaký jiný pohled. No určitě. Jo? Protože když člověk má něco hodnotit, tak to nemá hodnotit úzko prse, ale má to hodnotit ze všech stran. To vždycky říkám na přednášce mým kolegům, říkám, víte, když přijde pacient k obvodnímu doktorovi, že mu krvácí pata a ten doktor tu patu bádá, bere stěr a dává mastičky a flastříčky a pacient přijde za 14 dní a pata pořád krvácí a on zase si naštuduje nějaký knížky chirurgický a odborný, co by to bylo a zase, tak to je špatný doktor, on je chytrý, ale špatný, on by měl jít do čekárny a podívat se do boty a tam je hřebík, jo, čili vytáhnu ten hřebík, odstraním tu příčinu a pominou ty následky bez léčení, jo, čili tohle se dneska taky nedělá, dneska se řeší problém, ale ty příčiny, které k němu vedou, tak ty se moc nehledají. A to máme jak v medicíně, tak to máme v politice, že? Tak to máme i v jiných oblastech lidského života, v rodinách vůbec tohleto. No, mám strach, že na to ani není čas. Není. No, není. A to není dobře, no. Protože tam potom... Není čas to hledat. Protože tam chybí pak ten prožitek. Takový ten přirozený prožitek všech těch věcí, které potřebujeme prožívat, že jo. My prostě neprožíváme, přeskakuje se z jednoho na druhý, do toho mobil. Dejte tam jedno písmenko jinak. Přežívat počítač. A prožívat. Hmm. Já si nesmírně vážím veškerých neuvěřitelných výdobytků techniky, které prostě to jsou zázraky. Fakt zázraky. A mám z toho takovej dojem, že nejsou využívaný úplně dobře, že určitě v medicíně úžasné věci, v operace. Mám to za sebou. Neuvěřitelné, to jsou fakt zázraky. To už by ani člověk nechtěl vrátit zpátky v žádném případě. Ale nějaká ta míra toho, kde už to přeci jenom tak jako skřípe, že ty lidi ztrácejí sebe samotný. Jo? Že přestávají být sami sebou. Víte, profesor Felton Sheen napsal v jedné knižce, to je americký psycholog, že atomová bomba v ruce svatého Františka není tak nebezpečná, jako kapesní nůž v ruce darebáka. Ono nejde o ten nástroj, ono rozumím. Tady nejde o ten nůž, protože ten nůž buď použiju, takže dítě ti ukrojí chleba a ono se nají, anebo ten nůž vemu a to dítě podřízí. No. Ono nejde o ten nástroj, takže lidi nadávají na nástroj, ty počítače, to je pěkný svinstvo, že jo? A ty mobily, oni to furt mačkají. A já jsem říkal, to není pravda, já se dovolám pomoci, já se poučím přes ten internet, ale o to, abych já to uměl využít, a ne abych u toho seděl, jak jsem měl kluka, teď seděl posledně, ten seděl 12 hodin denně u počítače. Využít k prospěchu člověka. K prospěchu člověka, že? A tohle to je otázka výchovy, a to není otázka techniky. Technika za to nemůže. A ještě jedna věc je tady, víme jako lékaři, že existuje slovo adaptabilita, že člověk se i v té přírodě adaptoval, chodil po čtyřech, že dneska chodíme po dvou, ale to se nestalo ze dne na den. Tam potřeba být čas a vývoj. A dneska ten vývoj té techniky jde rychleji, než je adaptabilita člověka. A zase pojďme k Palachovi. Adaptabilita po jeho smrti na můj vkus byla nesmírně rychlá. Jakoby
ho využila ta mocenská sféra k tomu, že když budete souhlasit, když o ně budete hovořit a tak dále, čili oni dokázali zneužít ty jeho smrti, aby došlo k rychlé adaptabilitě toho národa. To bylo to, jak oni tomu říkali, normalizace. Co je to normalizace? Hmm. To je umělá adaptabilita. Hmm. A ta normalizace se taky tak jmenovala. Že jo? Hmm. Oni se tím netajili a něco znormalizovat znamená dostat to násilně do původní formy. Hmm. A to se jim při Palachově smrti, který tohle to podařilo. Oni měli dva problémy. Se vstupem vojsk a s Palachem. Mm-hmm. Jo? Palach je trápil zevnitř, vstup vojsk je zatěžoval zvenku a teďko co s těma věcma udělat? No musíme udělat normalizaci, ne nějak pozvolnou, ale musíme to udělat naraz. A proto se to jmenuje normalizace. No, ale i v té normalizaci, pardon, že začínám, ale a přesto i v té normalizaci ty lidi měli víc času, protože neměli všechno, veškerou tuhle techniku jednu přes druhou, kterou prostě neustále obsluhujeme například. A je to pravda, že samozřejmě k tomu má být výchova, ale ono je to jako asi hrozně těžký, když potom ty děti tu techniku ovládají lépe než jejich pedagogové. To znamená, že to je potom krize těch autorit, že jo. Když mě děti raději, že u počítače, takže ono je hrozně těžký potom ty děti v tomto směru vychovávat a člověk se i od nich naučí zase spoustu užitečných věcí, takže pak mezi tím děláme nějaký kompromis a ta výchova je asi těžká v tomhle směru, tak nějak dokonalej. Ale v té normalizaci si myslím, že to bylo tak, že ty lidi sice byli různě rozvrstvený, někdo byl lump, někdo prostě za každou cenu prostě chtěl být charakter a čestný, někdo byl něco mezi tím, ale ty lidi přece jenom měli takový nějaký jako pojítka a že si navzájem ten funkcionář pomohl zase někomu úplně, kdo nebyl funkcionář, jo takhle. A to dneska mně připadá, že nějak asi, samozřejmě, že jsou mafie, že jo, to nemusíme tady rozebírat. Ano. Padouch nebo hrdina, všechno jedna rodina. Ano, ty jsi, ano, přesně tak, ty jsou samozřejmě v pohotovosti a pomáhají si velmi a házejí si různá lana, ale tak to bylo asi vždycky, akorát jsme to tak neviděli. Ale přesto si myslím, že ty lidi byli nějak schopní mezi sebou komunikovat a něco udělat třeba super tajně, aby to ty nahoře neviděli. My jsme to měli tak jako rozlišený, že to byl ten bolševik, ten komunista. No, on totiž byl pouze jeden nepřítel společný. Byl společný kultuře, umění. Že? A věděli jsme, a dneska je, ne že by nebyl žádný nepřítel, dneska je těch nepřátel spousta. Ano. Že jo? A teď člověk, jako když máte více nepřátel, tak těkáte a zase je ten chaos. Hmm. Když jsme měli jedno nepřijete, tak jsme věděli. A zase ten Palach, když udělal to, co udělal, tak on vlastně toho nepřítele tím označil. Ano. Označil. S tím svým skutkem označil nepřítele, ale také nepřítele v nás. Nejenom nepřítele nad námi, ano, ale nepřítele v nás. Což si myslím, že kdyby jiný zisk jeho skutku nebyl, tak aspoň tento, že ukázal tím prstem na nás prakticky na všechny. No. A to dnes už není možný. To prostě, já si to, myslím, že ne, by... To už ne. To už do druhého dne by nikdo nevěděl nic. Takže význam toho činu v kontextu té doby, na tom se asi shodneme, nelze popřít. Ano, byl. Dneska už by neměl efekt. Samozřejmě trvám na tom, že ta oběť byla velký přesah a že nemůžeme vědět, co by dneska na to řekl Palach sám. Že jo, možná by to, já myslím, že by to neudělal. Ale
taky mnoho lidí má třeba se sebevražednýma myšlenkama. Budem si myslet teda, že Palach se nechtěl zabít, ale stejně takový ty ambivalentní postoje, to my víme, že má spousta lidí a někdy úplně nepoznáme, když to člověk umí ovládat, že ten člověk je depresivní, ale prostě umí to nějakým způsobem korigovat a to okolí to úplně tak přesně nerozliší. Nebo když chce někdo spáchat opravdu sebevraždu, tak většinou ani to SOS nevolá, pokud ano, to má ano, takhle, ano, protože je takhle jasný, aby mu v tom právě nikdo nezabránil, že jo. Takže ty duševní pohnutky mohou být všelijaké a vždycky závisí na momentálním duševním stavu, tom aktuálním člověka, na jeho vývoji, na různých podnětech, který má v prostředí, ve kterým žije, na různých událostech, které se kolem něho zrovna stanou. Vždycky je to takový soubor okolností, který nikdy nemůžeme úplně do všech detailů rozklíčovat ani zanalyzovat. Že jo? Ještě jeden pohled tady je, ale ten není moc slyšet. Zda jeho čin byl z hlediska křesťanského etický, neetický, hříšný, nehříšný, malý hřích, velký hřích. Jsou fundamentalisti, kteří říkají, že v žádném případě, že to bylo těžké provinění proti smyslu života. Ale já se domnívám, že to nebylo těžké provinění proti smyslu života, protože to mělo smysl pro život. Ano. A co má smysl pro život? Jo, tak je víc než smysl života, protože ona v tom totiž byla jedna emoce Palachova, o té se moc nemluví, nebo vůbec se o ní nemluví, a ta se jmenuje láska. A jeden teolog napsal krásnou knihu, která se jmenuje Láska je víc než přikázání. A dívat se na jeho čin optikou přikázání, tak musí vidět, že to nemělo být. Ale dívat se na něho optikou ježíšovské lásky, protože Ježíš se taky obětoval. Že? To nebyla, on mohl předejít té své smrti, ale ona měla smysl. Čili takhle musíme taky toho Věděl, že to s ním takhle dopadne. Věděl, že to s ním takhle dopadne. On to věděl už dávno předtím, než přišly ty Velikonoce, kde ukřižovali. Mluvil o tom, říkal, ale a přesto to podstoupil, protože v tom viděl smysl. Já si myslím, že v tomhle byl Palach takovou malou kopií, že i on v té své smrti viděl nějaký smysl pro smysl života. Mm-hmm. A ruský filozof Berdyaev říká, nevím, co je smysl života, ale hledat smysl života už sám o sobě je smyslem života. No, tak člověk samozřejmě musí cítit smysl svého bytí, smysl svého života. Jakmile tohle to ztratí, tak potom začne fungovat na nějaký jiný úrovni. Začne fungovat třeba sebedestruktivně, anebo ten smysl se pokusí přesunout někam jinam, když on to sám nedokáže. Že? Já mám pro tyhle ty lidi, kteří ztratili smysl, tak pro ně mám takové označení. Každý loď má svého kapitána. Kapitán musí vědět tři věci. Musí vědět, jak se chovat na moři, abych nenarazil s druhou lodí a nepotopil se, čili jakási pravidla námořního provozu. Druhá věc, kterou musí vědět, je, jak se chovat na vlastní lodi, abych se nepotopil, aniž bych narazil. A pak je třetí, co musí kapitán vědět, a to je jméno přístavu, kam má doplout. A já se setkávám, když dělám rozbory těch mladých lidí, že oni se tu už trošku naučili, jak v tom plavat, jako to svou lodí. Oni jsou kapitáni svého života.
oni už také vědí, jak se chovat sami k sobě, i když to nedělají. On ví, že ty drogy jsou špatné a přesto je bere. Hmm. Ale oni tak neznají, zásadním způsobem mění to myšlení, ale taky, oni že... neznají to třetí. Oni neznají jméno přístavu, kam mají doplout. Oni prostě no, žijou, oni jsou bludní Holanďani. Právě, ale tím jsou bludní Holanďani, tím se točejí v kruhu. Ono to filozofický může fungovat až ve chvíli, kdy už tu drogu v té hlavě nemá. No. To je zase úplně trošku někde jinde, že jo. Já teďko se vyhýbám takovým slovům, jako jsou dimenze, konstelace. Dobře děláte. Už jsem na tyhle ty slova úplně nějak vysazená, protože jsou strašně nadužívaný. No jo, ano, existují nadužívaný slova, no a to má každá doba má nějaký, ale tohle ta jich má moc. Nejhorší je jakoby. No jakobismus, to já jsem o něm dokonce napsal jednou nějakou knížku o jakobismu. Jakobismus je totiž vlastní bratr formalismu. Hmm. Jo. To jsou není dvojčata. To opravdu, je to jakoby. Je to jakoby, no, to, a to se dneska nosí nejenom ve výrazech, ale také v činnosti. No. Hmm. Čili víte, on, každý člověk má v sobě takovou 13. komnatu, kdy si uvědomuje vlastně svoji existenci, svůj život a ten smysl. A jestliže se ta komnata vyprázdní, kde je to absolutní, a nadá se tam něco relativního, což je droga, peníze, kariéra, sex, nebo cokoliv jiného, tak člověk si z toho relativního, co jsem teď vyjmenoval, udělá absolutní. A to je ten smysl, který tomu dává. Jak jste říkala, on se točí v tom kruhu. Zase se vrátit k té kariéře, k těm penězům, k té droze, protože neznám ten přístav, a tím přístavem se mi tedy s tím absolutním se mi stane to relativní. A to nemám. Ale droga už vůbec bere to vůbec jako to kormidlo, to prostě tam ten člověk už nemůže nějak uvažovat. A taky jsem slyšel názor, že Palach byl opitý a zdrogovaný, když to šel dělat. No, to jsem slyšel takový názor, to jsem říkal, to ne, ano, oni mu dali západní diverzní centrály, mu dali drogy, on si ty drogy vzal, pak si ještě to smíchal s alkoholem, čili on byl v těžkým rauši, když se upálil. Tuhletu možnost jsem taky opala. Myslím si, že by se to projevilo určitě v té nemocnici na těch popáleninách, pokud by někdo něco takového chtěl tvrdit. Ale upřímně, nikdy nemůžeme vědět o nikom nic. A nebo o každém všechno. Nebo o každém všechno. My nikdy nevíme, kdo si kde dá nějakýho paňáka a pak se zastřelí. Někdy stačí depresivnímu člověku třeba malá dávka alkoholu, že jo? A ztratí takovou tu, že jo, nejvyšší kontrolu, že jo? No já se vždycky ptám, když mám nějakého takového sebevraha, tak říkám, a když jste si ty prášky bral, pil jste předtím alkohol, jo, no, tak to už taky, co si říkal, on by to ve střízlivém stavu neudělal, anebo on to pojí a pak to jde říct mamince, jo. Pak se kolem toho doktora. Filozofuje, on byl takový jamako, jak vždycky ty média o těch všelijakých... No oni jsou z toho živí, no. No, jakože, že měl tyhle problémy a tamhle ty, a on třeba si normálně tam vypil s kockou a bylo. A nikdo to neví, nikdo to už nikdy nezjistí, nikdo potom nepátrá. Protože ten sled událostí je tak rychlej. Jo? No, a čím jsem nechtěla ale říct, že by to byl případ teda Jana Palacha, no, že si to myslím, to v žádném případě. Jenom jsem chtěla jako poznamenat, že pakliže někdo někoho takhle chce znevážit a označí ho takhle, tak to vlastně je neprůkazný a kdo chce, tak si to, tak to může přijmout. Tak to může přijmout, ano, pokud se mi to hodí do mýho pohledu na svět, tak to mi nesmírně vyhovuje a mám vysvětlení. Ano, jak mě můj profesor filozofie vždycky, on nám odpřednášel nějakého filozofa a říkal, tak, a teď jsme uzavřeli toto filozofické myšlení. Je to takto, ale nejen, ale i. A já se mě velice často vzpomenu, když udělám nějaký závěr, třeba u posudku,
tak si řeknu, je to nejen takto, ale mohlo by to být i jinak. Jo? Čili vždycky spochybnit, a on se tím dokonce chlubil, on říkal, já jako filozof celý život spochybňuju poznané pravdy, protože jakmile na nich ustanu a bude mi jasno, stane se ze mě hlupák. Protože hlupákovi je vždycky jasno. A čím víc toho vím? Tím víc o tom pochybuji a zkoumám to a rozebírám to a dávám tomu. No. A on ten Palach studoval, co? On studoval češtinu nebo filozofii, historii? On studoval filozofii, historii. On se nejdřív dostal na ekonomickou fakultu, protože se nedostal na tu filozofii a pak se mu to povedlo nějak v tom roce 68 se dostat na tu filozofii. A proto se s ním loučila filozofická fakulta, že jo, ten student psychologie Zdeněk Touš, jestli si na to vzpomenete, ještě měl tenkrát tam na tom pohřbu Jana Palacha, byl jako mluvčí za filozofickou fakultu. A dá se to dohledat na internetu, protože tam je přímo autenticky, jak to ten Zdeněk Touš říká. Ještě se vás zeptám, jako víte student. Něco o tom, jak to bylo s tou posmrtnou maskou? Tak, o tom kdo mu to odléval? Nebo to nedělali v nemocnici, že? To museli dělat v márnici. Ježíš, promiňte, ale teďko mám úplně už je mi taky docela dost let, že jo. Teď mě, jak je to nakažlivý, já to vím, kdo to odlévá. Zoubek? Olbrám Zoubek. Zoubek. Ano, děkuju. Ano, a on tu masku odléval, je to, já to nevíte, jak tam, jaká byla historie. No. Pak mi Tomáš Halík něco povídal, že nějak to přenášel, někam, že to nesl, ale taky tomu nevím hlavu patu. Tohle by bylo taky zajímavý vidět, protože ta jeho bysta je... To asi nebyla jediná smrtná maska, myslím, že byla ještě jedna. No, já vím, že tehdy mluvil za tu filozofickou fakultu ten Zdeněk Touš a už nikdo ho teďko neoslovuje, teď mluví Tomáš Halík. Ale byl to poměrně chytrý člověk. A opravdu, když si zadáte Zdeněk Touš, to jsou ty výdobytky, že jo? Mně to přijde úplně úžasný, že po tolika letech byl taky svědek na mojí svatbě, ale to jsem nevěděla, že byl tímhletím mluvčím, co jsem zjistila až potom. Ale po tolika letech ho najednou slyším takhle jako tu zvukovou nahrávku z toho. Jo, tam je zvuková na tom internetu? Ano, zvuková. Tam jenom písemně. A Jaroslav Seifert tam taky vyzývá ty studenty. Mm-hmm. No, takže tam je zvuková přímo, si můžu poslechnout, jak to tam říká. A je to teda samozřejmě v té době, v kontextu té doby, jako takhle jsme to tenkrát asi, a ti dospěláci, já dítě, vnímali. Ale je to docela hezký a prostě věci by se neměly říkat vytrženě z kontextu, má to docela velkou hloubku. To, co tam říká ten Zdeněk Touš, jako student tehdy ještě, on pak studoval psychologii, takže to bylo takové. No, já s Palachem mám ještě jednu zkušenost, Karolína. Když jsem promoval, tak za mnou přišel kroužkový učitel. To bylo každý asi 10 nás bylo jako kroužek. Kroužkový učitel říká mi, Kašparu, budeš při promoci přečítat poděkování. Yeah. Teď mi to dál, no já jsem na to koukal, to bylo hrozný. To jsme začali Sovětským svazem přes komunistickou stranu, dělnickou třídu a tohle to všechno. Tak já jsem to stečil do kapsy a mluvil jsem z patra a v tom Karolínu tam na tom kecpultu, jak já tomu říkám, a já jsem mluvil o univerzitě, o absolventech. A říkal jsem taky, že vlastně stojíme na místě, kde působil Jan Hus. A že to nebyl jediný Jan v našem národě, kdo umřel za spravedlnost. Mm-hmm. A dva spolužáci se mnou přestali mluvit. Mm. No. Se mnou nemluví lidi dneska. Protože se jim snažím třeba i něco říct a oni to nechtějí slyšet.
Ne, protože oni už než šli k vám do ordinace, tak se radili s doktorem nemyslím... Googlem. Ne, já nemyslím pacienty. Pacienty, ale jako takhle známí a tohle, no. Spíš říkám, že ta psychiatrická ordinace moje, že to je jako nejnormálnější místo. Paní doktorko, já jsem měl primáře, když jsem po promoci nastoupil na první psychiatrickou štaci, já jsem měl nějakého primáře a on kladl ty typické otázky, kolikátýho dne, jak se jmenujete a kde jste teď. A některý pacienti mu odpovídali na otázku, kde jste teď? V blázinci. A on to slovo nesnášel, já ho taky nemám rád. A on říkal, v blázinci? Blázinec je tam za tou zdí, co vás odtud přivezli. Ano. U nás v léčebně je klid a pohoda. A měl pravdu, to jste mi připomněla tím, že říkáte, že to ano, tam to jde, ten svět je v dalším chaosu, zmatku a někdy i bludech. Já jsem teď zase něco chtěla říct a už jsem to zase zazděla. Tak vzpomenu si za chvíli. Dobře. Řeknu něco jiného. My jsme mohli být zubaři. Jsem zjistila, že jste se dostal nejdřív na zuby. Ano. A já taky. No a dokončila jste to? A teď jsme psychiatři. Ne, mně se tam podařilo přesunout z dříve. No já to musel to dodělat. Obecné. Já to musel dodělat celých pět let zuby. A pak jsem šel do Bratislavy na všeobecný. Takže já jsem... To jste si to užil. No jo, ale já jsem měl dvě možnosti. Po zubařské promoci jít ještě 3 roky studovat denně všeobecné. Jo. A to už jsem si nemohl dovolit vzhledem k matce a vzhledem k věku a tak. Tak jsem hledal někde, kde mi udělali nějakou výjimku, tak byla Bratislava. Bratislava mi udělala výjimku. A řekli mi, ano, u nás si to můžete dodělat dálkově. Jo. Tak už jste měl velkou základnu, hlavně ty hlavové nervy. No počkejte, že jo? Ale od prvního ročníku. Takže já jsem začínal fyzikou, chemií. No jo. Všechno, no. Latino. Patologii. Latino, fyziologie. Oni mi to prostě dali všecko. Nukleární medicín. No úplně preklinický, jenom klinický jsem musel stážovat. A ty pitvy taky jste musel, že? Na patologii. Jo, na patologii, to jsem musel, to ano. A to jsme museli přežít takové strašné věci, to si nikdo neumí představit. My jsme byli za hrdiny, ale... A vy jste měla Lemeže? Prosím? Vy jste měla docenta Lemeže na anatomii? Já... Ten měl zubaře prvním ročníku. My jsme měli drugu. Jo, drugu. Ten zkoušel i nás, jako všeobecný. A ten byl strašně přísný, vyhlášený raz. To jsou všichni takové. To už tím patologové anatomovědi jsou velmi přísný. A já jsem tam žádal toho proděkana pro studijní činnost, jestli by mi mohli uznat něco z Prahy. A on se na mě tak chvilku díval, takhle klepal prstem a říká mi, pane, vy buďte rád, že jsme vám uznali českou maturitu. To v Bratislavě dělat nemusíte, jinak ostatní všechno. A šel jsem. No, a já jsem těch 6 let dělal na psychiatrii. Hodně komplexní vzdělání. No, já jsem dělal jako středňák. Já jsem dělal sestřička 6 let. Jo, 6 let. Už jako mudr, ale jsem dělal sestřičku. Bratr jsem byl, no, protože jsem nesměl jít k pacientům jako takovej. No. Já jsem na psychiatrické klinice vyrostla. Jo. Moje rodiče byly oba psychiatři. Jo, takto. Takto, no tak jste znala Zemka Pavla. Ano. A ten byl taky zubař. On pak je zubař. On byl zubař. A pak byl sexuolog. A pak byl za mladý umře, jo, mě, Pavla. Tak no. Teď jsme úplně teda odbočili. Trošku vydechujeme. No právě, to je takový odlehčovací téma, ale vraťme se. Jste rád, že jste psychiatr? Jsem. Já taky. Jsem. Jsem velice, protože je to trošku jiný pohled na svět, než kdybych tím psychiatrem nebyl, takhle to řeknu. A my jsme takový ty opravdový psychosomatici, jak si na to dneska kde kdo hraje, protože my řešíme tu duši v tom těle. A tomu tělu taky musíme rozumět. No a já jsem se potěšil, že je atestace z psychosomatiky už. No, nebyla. Ministerstvo myslím, že s tím dělalo problémy. A teď je to takhle, jak to je. No. No tak jo, proto se můžeme dívat na Palacha také jako psychiatři, protože jako
očaři, zubaři nebo gynekologové, my jsme se na něj, na jeho jednání dívali taky jinak, ale tady můžeme říct, že jsme zatížení povoláním. Ano, to stejný profese bychom třeba tak dobře nezvládali, pokud je zvládáme dobře. Jo. Čili ano, A bez té zkušenosti to najde. Člověk to na sobě poznává, jak je opravdu i ten čas důležitý, ta zkušenost, tak, jak se říká, ta moudrost. A tam je v tom dnešním světě schází a možná, že ten Palach v těch 20 ještě taky neměl. No víte, i to by se tam dalo říct, že nedomyslel nebo špatně odhadl. Já bych ho spíš ocenil, že špatně odhadl. No. Nebo nedokonale. Ještě to nemohl vědět. No nemohl to vědět. Ještě to nemohl vědět. My, hledajte, po bitvě je každý generál. No, po Palachově upálení jsme všichni chytrý. Ano. S jeho činem. No a proto já mám takový ambivalence kolem toho, který můžou mít jenom ty, kteří v té době nějak žili a cítili tu atmosféru. Že? A teď se vrátím u Palacha k tomu, co říkal ten můj profesor. U Palacha mi není jasno. No, vidíte. Jo, pan profesor na filozofii nás učil nejen, ale i. Čili když hodnotím Palacha, tak ho zhodnotím a pak si řeknu, ale ono to mohlo být i jinak. No, čili někdo se mě diví, že jsem Sisyfovec, že jsem v klubu skeptiku. No to byl můj tatínek taky. Tak jo, já si říkal, ale já jsem zdravý skeptik. Já nejsem fanatický skeptik. Oni jsou různí, samozřejmě i ti skeptici. A s těma podvodníkama moc nezatočili, co teďko máme, že jo? No nějak se nezatočilo, protože já nevím vůbec, proč. Vůbec. Já jsem se Sefem byla v kontaktu a nejdřív říkala, je, to jsou úžasné věci, co jste zjistila. A my bychom tam dali klidně ten bludnej balvan, ale už máme vybráno. Zrovna už máme vybráno. Tak já bych to možná už, že jo, že už jsme toho řekli asi dost, asi hodně, aby to taky někoho bavilo. Mně ještě taky napadá, co ještě, jaký by mohl být pohled, ale my už jsme vzali všechno. Duchovní, historický, rodinný, psychiatrický, politický, historický, no, asi tak nějak už. Já řekla, že riskovat život není dobrý, ale jsou určitý okolnosti, který člověka nějak do toho manévrujou. No, když matka skočí pro dítě do vohně. Který jsou prostě nějak složitý, který jsou nějak neuchopitelný a člověk se s tím prostě neví rady. A voda to koukáme zvenčí. A myslí tím něco třeba hrozně dobrýho. A to teprve rozlouskne až ta budoucnost, jestli to tak bylo nebo ne. Ale určitě si myslím, že pokud by to měla být sebevražda, tak asi do naší kultury nepatří sebevražda. A pokud to není přímo bilanční sebevražda, že jo, kdy člověk hledá nějaký racionální východisko, bolesti, nemoc nebo nedostatek sil, ubližuje to někomu jinému, ulevím něčemu, nebo já nevím, nemusím to dál nějak vám, to nemusím vysvětlovat, já se to snažím tak popisně trošku, aby to bylo srozumitelný, tak s jasným vědomím a za plného vědomí asi sebevražda, jako asi bych ji nahradila nějakým jiným jednáním, i když neříkám to jako soudce Jana Palacha, protože to asi taky říkáte pacientům, jak když pacienti přicházejí, říkají, že ztratili, že nemůžu najít smysl, tak je to přesně podle toho, jak to víme, že to má být, že smysl člověk nenajde přes cestu, nespadne na něj z nebe,
Ale smysl životu dává člověk jedině on sám. No, každodenně. Každodenně s celým svým jednáním, chováním. A i když je to někdy třeba dlouhodobý a náročný, tak pokud na to sílu má, tak by to měl vždycky zkusit. Ano, zkusit. Zkusit, jo? Protože tam je stále naděje. Je tam, jo? Ano. Protože každá krize je nebezpečí i naděje. Mm-hmm. Jo? Každá krize je nebezpečí i šance. Mm-hmm. No? A já, kdybych se měl k tomu Palachovi vyjádřit na závěr, tak bych řekl, že kdybych ho měl hodnotit na nějakém ose 0 plus, minus, takže v každém případě nevím, jak daleko, ale by byl na té plusové linii. Mm-hmm. Jo, neodsuzoval bych ho, nezesměšňoval, ale vždycky bych uvažoval nad jeho skutkem a hledal bych v tom to pozitivní. Mm-hmm. No, a teď už něco mimo program. Vy jste tady říkala, že smysl života a ztrátu radosti, tak já jsem měl jednu pacientku, ta za mnou přišla a povídá mi, poraďte mi, co mám dělat, abych byla vyrovnaná. Já jsem si vzpomněl na jiného mého učitele, který říkal, vyrovnaný je člověk, každý leží na prkně. Jo. A já mám ještě, jeden psychiatrický, že psychiatr se loučí se svým pacientem a říká mu, odcházíte vyrovnaný, bez neuroz, bez depresí, bez problémů, všechno máte vyřešený. A ten pacient říká, děkuju, pane doktore, moc jste mi pomohl. Odchází, rozloučej se, zavře dveře a psychiatr říká, jak já mu závidím. Tak to je hezký vtip a ze života. Ale já vám povím příběh, který se mně stál. A to vymyslí jenom život. To nevymyslíte jako anekdotu. Volal mě primář z LDNky, že tam mají nějakou starou paní učitelku, která je něco přes 80 a že je těžce dementní, že bloudí a že má zábrany, a že přeleze i zábrany, tak abych jí něco namedikoval, aby byla klidná. Tak jsem přišel na LDNku a ještě mi říká do telefonu, hele, možná ji znáš, to je tady taková stará prařimovská učitelka, ta učila ještě v 70 letech, určitě ji bude znát. No tak jsem tam přišel a sloužila sestřička. Ale hodně mladá holka tam měla ještě mokrý maturitní vysvědčení a říká, vy jdete na tu. Já jsem říkal, jo, já jdu na tu. No, já půjdu s vámi, já bych se chtěla podívat, jak se psychiatricky vyšetřuje. Já jsem říkal, sestřičko, tady to bude strašně jednoduchý. Pan primář říká, že ta paní je těžce dementní, takže já dám pár otázek a bude jasno, že je dementní a pak už jí napíšu nějaký prášky. No tak jsme šli se sestřičkou. A jsme přišli k posteli, že já stál na jedné straně, sestřička na druhé. A stará paní učitelka tam ležela, tak jsem se jí představil a říkal jsem, kde pak ležíte? A ona tak kouká z té postele a říká, ve škole. Já pám, no tak tam jste byla skoro celý život, ale teď jste někde jinde, já vám pomůžu, podívejte se. Tady jsou postele. V těch postelích leží pacienti a vy jste taky pacient. Tak kde ležíte? Ve škole. Já jsem říkal, tak já vám ještě jinak pomůžu. Podívejte se na mě. Mám bílé boty, bílé kalhoty, bílej plášť, bílou košili, tak jsem kdo? A ona na mě kouká a říká, fešák. A ta sestřička říká, fakt, ta má hodně těžkou demenci. No tak to se nesměju. A já jsem ještě k tomu chtěla dodat, že stejně nás pak ještě něco zase napadne a budeme si říkat, tohle jsme ještě měli říct, ježiš, tohle jsem zapomněla. Ano, a tohle bylo důležité. A mně se tohle to stává, když jdu z nějakého jednání od někaď, tak na schodech mě vždycky napadne, co jsem tam měl říct a neřekl jsem. Ale já si myslím, že každý to naše povídání, který teď ukončujeme, bylo svým způsobem polotovarový. Že my jsme jenom tak ty jednotlivý pohledy naťukli, jak se říká, a teď už každý, kdo nás bude poslouchat, ať už si s tím nějak poradí. Tak bych to udělal. Předali jsme taky nějakou historii. Historii a víte, ono, když člověk spolupracuje, poslouchají, když spolupracuje s přednášejícím, tak je to pozitivní, protože
on je na tom taky zainteresován. Ano. Není pasivní. Ano. Takže je to pro náročné a aktivní diváky. Tak já vám moc děkuju. Já vám taky, bylo to s váma příjemné. Jo, zrovna jsem taky chtěla říct, že to bylo příjemné a bylo mi velikým potěšením. Děkuju. Ráda vás zase někdy uvidím. Fajn, děkuju. Mějte se hezky. Naschledanou.